Hlavním arbitrem je zkušený arbitr Československu Full Kontaktu, pan Tomáš Polák. A pojďme na oba dva borce. Do druhu modrého nastupuje borec polské ekipy par excellence. Je mu sice 43 let, ale před lety získal i titul amatérského mistra světa IFMA v thajském boxu. V amatérském ringu má okolo 150 zápasů, v profesionálním ringu nastupuje ke svému 36. zápasu. Ale víc vám povím, až ho budu představovat. Dámy a pánové, přichází borec v rohu modrém, zástupce Kruk Gymu, Filip Ršadeš! Jak říkal Michal Prapša, velice zkušený bojovník, jak v thajském boxu, v K1. Vrhonásobný šampion Polska Filip Ršadeš! Jeho soupeřem bude tradiční účastník řady gala večerů u nás po celé České republice. Zástupce Aplík Muay Thai Praha. Je to nikdo jiný než absolvent Fakulty tělesné výchovy a sportu s titulem magistr Honza Rudý Rudolf! Profesionální mistr České republiky Ivan Kopro! Honza Rudý Rudolf! To bude zápas. Pojďme si, dámy a pánové, představit v krátkosti obrva borce. Borec v rohu modré měří 170 cm. Je mu 43 let. Je z Kališe, z Polska, z Ostrova Wielkopolského. Jeho trenérem je Alexander Kruk. Zastupuje za stejnojmenný gym. Kruk Gym. V amatérském ringu mimo jiné získal titul mistra světa Bangkoku v thajském boxu asociace IFMA. V profesionálním ringu účastník řady prestižních gala večerů jako K1 Europe Max, King of the Ring, Infusion, profesionální mezistátní utkání Evropa versus Thaisko, Steco Fight Night a další. Zápasil dvakrát o profesionální titul mistra světa VKU a ISKA. V profesionálním ringu nastupuje ke svému 36. zápasu. V předchozích 35 zápasech, 18 vítězství a 17 porážek. Filip Ršadeš! Jeho soupeřem v rohu červeném je 27-letý borec z Prahy, zástupce Aplík Muay Thai, jehož trenérem je Jirka Potauer, Michal Zub Novotný. Je to absolvent Fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy, jinak mnohonásobný účastník gala večeru pražské Lucerně, Young Games Fight Night a další účastník, například i Heroes Gateu a profesionální mistr České republiky Vako Pro K1 Českého svazu Full Kontaktu z roku 2019. Nastupuje ke svému rovněž 36. zápasu jako stoupeř. Předchozí 35 je 21 vítězství. Honza Rudý Rudolf!
Tak jak vidíme, oba dva borci jsou připraveni. Polský bojovník sice s věkem 43 let, ale určitě dobře fyzicky připravený, velký fond. Honza Rudolf z pražského gymu dlouho nezápase, myslím si, že minimálně 3 roky jsme ho neviděli v ringu. Samozřejmě po té covidové dvouleté pauze je to vždycky velmi těžké se vrátit do toho zápasnického tempa i do té přípravy. Ale oba dva velmi zkušení bojovníci, myslím si, že bychom mohli vidět zápas na plný počet kol. Vidíme, že oba borci jsou zvyklí na thajská pravidla, ten jejich postoj tomu napovídá. A oba dva začali velice tvrdě. Kombinace prodlužovat a přidávat tam ten úder, věří si. Vidíme, že oba borci se snaží držet střed ringu, což je velice příjemné. Krásnou práci od Honzy Rudolfa, který tou nohou se tam krásně našel střed těla svého protivníka. Víme, že Honza z toho svého repertoáru stále přidává koleno, další prodlužuje kombinace. Je tam sice to zachycení té přední nohy z toho thajského boxu, na což by se měl trošku dávat pozor, ale vidíme tu uvolněnost a krásný přehled v tom ringu a myslím si, že Honza ten zápas začíná ovládat. Máme za sebou 2 minuty prvního kola. Krásné hejky. Myslím, že polský bojovník by měl něco změnit, protože Honza Rudolf tímhle s tím si bude získávat sebe dál větší jistotu a začíná to být zápas zcela v jeho režii. Konec prvního kola. Prvního kola, dámy a pánové, takže to jsme rádi. Pojďme ještě představit další partnery dnešního gala večera, Extrém hobby, bojová umění, Fighters Magazine, Bonus Plus, Fernečtok, Affliction, Life Fast, Enirov SRO, MK Security Service, VHST, Rostele s vodou, Base Boys, Kutil Gym, Podkování, výborné pivo, Rantro SRO, Lokační CZ, Fine Radio, ATP, Nutrition Factory, HFK Invest, městská část Praha 9, PRE, hlavně GA, GHC, Genetics, Idea Stav, JK House, MMA Shop a parlamentní listy. Onriko CZ. Jinak předávající po skončení tohoto duelu je pan Petr Fejk, známe to jméno, je výborný, aspoň za mě nejlepší ředitel ZOO Praha, který se zasadil o její rozmach, takže předávajícím pan Petr Fejk. Coach is out, both fighters to the middle. Get ready to round number two. Máme před sebou druhé kolo. Myslím si, že Honza Rudolf je perfektně rozjetým zápase, kde všechno mu vychází, všechno mu sedí a polský bojovník bude muset hodně přidat, aby Rudolfovi byl opravdu vyrovnaným soupeřem. Zatím je to tah na jednu branku.
A opět vidíme, že oba dva borci si drží střed ringu. Polský zápasník si je jednoznačně vědom, že po prvním kole prohrává. Honza Rudol předvedl skvělý výkon a to první kolo jednoznačně na body úplně přebodoval. Ale zatím nic nenasvědčuje tomu, že by Polák našel nějakou skulinu kudy otočit vývoj toho zápasu. A vidíme, že Honza ty série natahuje, věří si, je tam všecko, co tam má být. Vidíme, že Honza Rubov už prostě si čeká na to, aby přebral kontr a ten zápas je zcela v jeho režii. Máme před sebou poslední minutu druhého kola. A teď se dostává polský borec do problému, který už není jenom o bodech, ale už to může být spočítání nebo k ukončení zápasu. Vidíme, že Honza čeká, až mu ty ruce spadnou, aby mu tam poslal hák a to, čím by se dalo ukončit. Posledních 10 vteřin druhého kola. A druhé kolo opět půjde do červeného rohu. Jednoznačně zatím zápas rozvíjí českého zápasníka, který předvádí skvělý výkon. A dámy a pánové, třetího kola, jinak předávajícím je pan Petr Fej a následovat po tomto zápase bude 10-minutová přestávka. Break můžete využít k tomu, že si občerstvíte nebo si koupíte knížku Rosky Osičky s názvem Čas. Zajímavá publikace, zajímavý životopis. Znám se s Rostou dlouhá léta. Knížka stojí za to, jsem rád, že ji mám, takže můžete zakoupit, rozhodně podpoříte tím i Rostu samotného, protože to vše vydal ve vlastním nákladu. Vidíme, jak Jirka Apotauer dává ještě ty konečné pokyny. Myslím si, že pokud Honza bude končit tento zápas, to má na to velice dobře našlápnuto. Třetí závěrečné kolo. Turn and final round. To má jednoznačně pod kontrolou. Rivalý time. Polský zápasník už jinou šanci, než ukončit Honzu Rudolfa KO, aby obrátil výsledek, nemá. A třetí kolo nám začalo stejně jako celý tenhle zápas. Vidíme, že Polák neudělá nějakou větší chybu, snaží se prostě Honzovi kontrolovat, ale ten pohyb i ta přesnost, síla prostě na straně českého borce. A Honza Rudol se jen tak nepožene do nějakého bezhlavého ukončení, aby se, jak se říká, na něco nenaběh, ale začíná těma kombinacema. Vidíme, když něco projde, jestli se bude snažit ukončit. Krásný spodek. Tak to bylo koleno panek celá. A uvidíme, co se to udělá s polským bojovníkem. Stal poměrně rychle, ale to otřesení je tam vidět. Uvidíme, jestli na 8 bude připravený. Vypadá to, že ano.
tak po obou golů v jeho věku po takhle čistým kolenu rychle vstát a být připravený. A uvidíme teď, jestli zvládne ten tlak, který určitě Honza vytvoří a vytvořil. Ale jsou tam vidět ty zkušenosti, že ano, ano, a Honza se snaží ukončit. A máme tady druhý počítání v polovině třetího kola. Myslím si, že borec v modrém rohu bude připravený pokračovat, protože v současné době se nezdá, že by byl tak otřesený, že by nemohl, ale bude to dlouhá minuta, čtvrt, dlouhá pro borce z Polska. A Honza dál pokračuje krásnou kombinací a je konec. Je konec, tohle už nejde, tohle už je jednoznačně konec. Honza Rudol vítězí KO a teď tady probíhá kontrola polského závodu. Takže dámy a pánové, výborný zápas, vidíte, není to pochpusté. Vypadá to, že borec bude v pořádku, ale to KO už bylo opravdu velmi tvrdé. Na tom obdivoval. Vidíme Jirku, který pomáhá polskému bojovníkovi do rohu. Nasčítalo se to. Je úctu a respekt. Fanoušky, kterým se samozřejmě tento zápas líbil, byl to velice atraktivní zápas. Jsme vždycky rádi, když zápas končí KO, ale oba borci jsou v pořádku, což je i případ polského zápasníka, který vidíme, že už to otřesení přešlo, ale moment, máme tady už, nechce ani na vyhlášení. A dámy a pánové, máme tady výsledek, poprosím borce do středu ringu. Tak polský borec zamířil už do šaten, bylo vidět, že to otřesení bylo na to, že se necítilo vyhlášení. A vítězem dál se stává Rudy Rudol! A cenu předává Petr Fej. Ale potlesky pro Filipa Žadka. Není to žádný začáteční zkušený borec.